Náboženství hýbe světem už od jeho počátků. Někomu pomáhá překonat těžká období, někomu dává smysl života, někomu pomůže najít si holku a jinému zase třeba vyvolat válku. Existuje i celá řada opravdu bizarních kultů. Jeden z nich třeba věří, že vesmír stvořilo létající špagetové monstrum. MCU už nespí. Minulý pátek na streamovací platformu Disney Plus a tím pádem i dále po pirátských vodách celého internetu dorazily první díly očekávaného seriálu Wanda lomeno Vision. No a ohlasy jsou nejednoznačné. I když hodnocení na Rotten Tomatoes dosáhlo spokojeného označení fresh, tedy čerstvé, objevuje se i spousta zklamaných komentářů. Jak to vidíte vy? Baví vás tenhle marvelovský experiment? Napište nám svůj názor do komentáře. Tentokrát vás upozorníme rovnou na celý playlist. Tento týden totiž vychází nový komiks s Wonder Woman v hlavní roli a tak na našem kanále najdete sbírku videí, které se nejznámější superhrdince věnují. Bohové tu s námi byli už od počátku věků. Lidé zkrátka vždycky potřebovali v něco věřit, jenže svět se mění a s ním i to, v co věříme a co uctíváme. Oceňovaný spisovatel a komiksový scénárista Neil Gaiman na základě této premisy vytvořil epický román o souboji starých a nových bohů. Oni totiž ti staří nezemřeli, jsou tu pořád mezi námi, i když už v ně skoro nikdo nevěří. Nahradili je totiž ti noví. Média, konspirace, technologie, no, asi si to dokážete sami představit. Ve středu tohoto souboje pak stojí jistý pan Stín. Toho právě pustili z vězení, kam se rozhodně vracet nehodlá. Jenže poklidně vykreslená budoucnost po boku milované ženy vezme za své, když se dozvídá o její smrti. Proč tedy nepřijmout nabídku práce od podivína, který si říká pan Středa a kterého právě potkal v letadle? Začíná tak bizarní road trip Amerikou s nejistým koncem. Neil Gaiman za tento příběh získal ceny Hugo, Locus, World Fantasy, Nebula i cenu Brama Stokera a televize Stars momentálně připravuje už třetí sérii stejnojmenného seriálu, který na motivy románu vznikl. Bylo by tedy docela zvláštní, kdyby nedošlo i na komiks. Už Gaimanovo nikdy kde se dočkalo komiksové adaptace a američtí bohové nemůžou zůstat pozadu. O kresbu se postarala celá řada talentovaných tvůrců v čele se Scottem Hamptonem a P. Craig Russellem. Obálky k jednotlivým číslům pak vytvářely legendy jako je Glenn Fabry či Dave McKean. Finální díl komiksové trilogie vychází právě teď a pokud patříte mezi fanoušky žánru fantasy nebo vás baví mytologie, doporučujeme všemi 10. Američtí bohové jsou totiž kultovní záležitost, která si uctívání rozhodně zaslouží. Tento týden hrajeme o první díl trilogie Američtí bohové. Soutěžní otázku najdete v popisku videa. Přejeme hodně štěstí. Podle mě je to ale úplně jasné. Jediným skutečným a opravdovým náboženstvím jsou kočky. Než se mnou začnete hádat, tak si to poslechněte. Uctívá je celý internet. Jejich majitelé by pro ně udělali naprosto cokoliv. Oni naopak o svoje majitele moc velký zájem nemají a navíc mávnutím packy dokážou způsobit obrovskou katastrofu. Dnešní božská epizoda je u konce. Nezapomeňte na naší soutěž, dejte nám like, dejte nám odběr a když pán Bůh dá, uvidíme se zase tady na stejném místě příští týden a do té doby se mějte krásně. Ahoj!